tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív, tak to je jenom taková technická poznámka a, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost, všechny a, vlastně popisky najdete nebo odkazy najdete v popisku videa a Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak uh, musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která Ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu. A ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout. A ta rada zvnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. no a podíváme se na to, co vás čeká v létě, jo? tady domíchám kartičky, já je samozřejmě mám předmíchaný, takže to už tady jenom takhle doladíme spolu. No, aby ne, aby vám sem takhle ten zvon nepadnul. Teď musíte překřičet spoustu lidí. No. My se asi domnívám, nebudete mít problém s uvolňováním emocí, tak jak to říká ta první karta, Ta si tady řve, co chce, ta sděluje hlasitě, já jsem tady, takhle to mám, srovnejte se s tím. A ti druzí jsou tady v takovém útlaku. Jakože teď to všechno musíme odmakat, to, co všechno řekl. A vy si tady v klidu zbalíte saky paky je a jedete kam potřebujete. No, někdo si to umí zorganizovat. <laughs> Ale to, co tady je uh, důležité, je, že pokud tohle zvolíte jako klíč v tom červenci, tak uh, to způsobí um, rozkol. Rozkol, který bude mít hlubší uh, rozklad. Že vlastně vy nebudete počítat s tím, že ti druzí už vám dají vale ale oni ho dají, protože už nebudou vidět naději v tom, že by s vámi mohli nějakým způsobem komunikovat. Vy tady ty cesty máte, ale jak je vidět, všechno se točí kolem odvrácené tváře luny a kolem té nepříjemné tváře, ženské energie, která dokáže být i kousavá, dokáže být i nevlídná, zlá. Co se tady vlastně kolem toho všechno točí a vaší jedinou starostí je, abyste o něco nepřišli. Uh, máte tady strach o nějaké peníze, takže vlastně vy jedete pořešit nějaké finanční záležitosti. Trošku tady vidím nějakou firmu v rozkladu, jo, že vlastně uh, bychom to mohli vztahnout čistě jenom na partnerství, ale ono to tady je i hodně šmrcnuté tím obchodem. Takže někdo z vás se možná snaží uh, ještě na poslední chvíli něco zachránit, ale nezdá se, že by ta záchrana byla tak úplně úspěšná, protože nakonec tady máme jako změnu pracovní a možná i nějaké stěhování. A v případě rozkou dvou partnerů je tady vlastně rozstěhování. Každý do svého, každý si už budeme žít po svém, s čím jste tak úplně moc nepočítali, s čímž tady vyplývá na povrch tady ta luna. No, <těk> jak se to vyvine? No, vy tam budete mít takovýto ochranitelství pořád, i když je to vlastně víceméně na silu. A řekněme, že tak, jak jsem to říkal o tom červenci, tak to skoro vypadá jako, že ten člověk se zařídí podle toho, ale tady ty karty mi ukazují trošku na něco jiného, že ten člověk už to díl plánoval, protože pro něj něco skončilo už dřív. Že ten útlak tam byl už dřív. Útlak v nějakém svazku, který je požehnaný smlouvou, svatební smlouvou, Bohem. A je tady určitá... A ochrana v celé té situaci, aby ten druhý člověk se nějakým způsobem neuhnal k smrti, takže vlastně dojde přirozeně k tomu, že se nějaké věci uh, zakončí. No, ono to bude platit i vysaversat. Jo, protože to máme obecný výklad, tak znamená to, že i vy můžete dojít už na pokraji sil ve svém nějakém stávajícím vztahu a budete se snažit o to vyklouznout z něj, přičemž vy z něj spíš ale vyklouznete formou milenectví, než uh, formou Rozvodu. Hmm. A to vám tady schází odvaha. Jo, tam vy pořád tu ten nedostatek odvahy uh, schováváte za svoji schovývavost a trpělivost, ale je to vlastně jenom uh, o vašem egu. Vy si nechcete připustit, že tam nemáte dost odvahy. Jak by si to mohl připustit? Nemáte odvahu udělat tenhle ten uh, skok. Nicméně. Máme tady krále kalichů, a to je nějaká spokojenost s věcmi tak, jak jsou. Naproti mu běží rytíř mečů, který je už uhnaný. A chodíme i pod těmito kartami, že je tu varianta, že někomu z vás skončí v náručí trošičku vyčerpaný milenec, partner, a který bude velmi rád, když už to dáme teda konečně dohromady. A pak je to pěkné zakončení jako nějakého dlouhodobějšího vztahu, ale bude to vyžadovat i nějaké zase sestěhování pro změnu. Takže tady záleží na tom, v jakém vztahu jste, jestli máte vztah otevřený, jestli spolu tak jako pobýváte, jako nahromáte se, nebo jestli jste se pak je to ten druhý případ a podobně. No, a uvolňovač emocí, no, pod tou silou mi ještě přijde, že nějaké zdravotní komplikace mohou u někoho vyvolat jako emocionální reakci. A dokážu si představit bolavé zuby, které někoho potrápí. Přijde mi to spíš přes to fyzické tělo, možná protože tady máme toho rytíře mečů, který uhání svého koně k smrti přes tu suchou poušť. Podíváme se, co duchovně, volba, no společná zábava je princip nahoře, osamocení je princip dole, souputnictví je něco jako klíč, ale k tomu, aby to souputnictví se mohlo žít, tak k tomu je potřeba se rozhodnout, co já vlastně chci. Takže víceméně místo takové té společné práce, kdy já to organizuju druhým, tak vlastně se k ním přidám. Já se k ním přidám a budu jim pomáhat. Ne, že je jako, zorganizuju a někam si uh, odjedu a nechám je v tom. Takže tadyhle budete potřebovat mnohem víc uh, toho souputnictví, vnímání těch druhých, aby se ta situace tak jako třeba nevyhrotila Abyste se i vy necítili tolik osamocení, protože já si dokážu pod těmito kartami představit, že vlastně sedíte doma, nikdo k vám na návštěvu nepřijde. A čím to asi bude? No jo, jsem dost hlasitý, projevu svoje názory, jak můžu, jsem nejlepší a teda a teda. Tak, tři kroky. Tři kroky, tři nevyžádané rady, o kterých jsem hovořil, které možná vezmete v potaz na konci toho léta, možná je uvedete do praxe, kdo ví. Maximalizuj své výnosy, takže pro tu obchodní část toho výkladu je potřeba maximalizovat své výnosy. Což je dobré, protože ono to vlastně neříká, že by žádné výnosy nebyly ale mají se maximalizovat. Co znamená, jsou tam někde rezervy, nějaká místečka, je třeba lépe vypracovat ten plán výroby třeba. Sdílej svou bolest s druhými. No možná vám pomůže ta nějaká indispozice. A možná, když začnete sdílet bolest s druhými, tak nebudete v pozici toho řvouna, který je vždycky nejsilnější a všechno ví a všechno zná. A možná, že vás to trošičku poličtí. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. To je pořád o tom uh, samém dokola, ale jinak. Tak. No a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele. Protože cítím tu povinnost Vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroním.